Zdravím vás všechny, kteří se díváte na toto video. Jsem rád, že mé pozvání sem ke mně na zahradu přijali mý kamarádi, kolegové, který určitě většina z vás znáte, ať už z hraní veselých, nebo bohužel i teda smutných, protože chodíme hrávat i takovéto akce, jako jsou pohřby. Takže určitě poznáváte, je to Pavel z Krasy, který hraje na kontrabas, Marek Kalia, harmonikář z Chebu, Robert Petík, další harmonikář z Chebu, no a ještě do třetice z Chebu, můj kolega Franta Kalia. Takže vám přeji spolu s klukama příjemný poslech a mějte se hezky, ahoj.
Nič vašho nahoďme, aj si chorizo. Pečivé ráči, že brmlé pláčka streží. Shai Andre, tu, je ti rogi.